Ne, to je dost blízko, kde se. Nejde. Nejde. Teď budeš říkat pořád, já ti to neměl připomínat. Já nevím, proč jsem to říkal. Jen tak prostě. Nejde. Mísa. Ale Ajka se pořád netlemila. Já ne. Ale ona je nepůsobíme kultivovaně, vypněte se. Jsme na trávě, vypadáme jako bezdomov. A vůbec měli bychom sedět tak nějak jako víc, já nevím, sedíme. Podívej se na tlačítko, počkej, co mám dělat? Já nevím, co mám dělat! Nesměj se.
dobu kydáš nějaký nesmysl. A potom Jinčík s Mařenkou. Já nevím, co mám povídat. Mám jí něco povídat? Takhle to nikdy nenatočíme. No můžeš něco povídat, když ti to udělá radost, ale on většinou mlčel, povídala Ajka. Tak povídej něco kraje, ty. Já budu povídat. OK, povídám něco. Takhle to na svých závěrech bude vypadat, že Ajka je hrozně ukecená, jak já na ní vždycky koukám. Ty na ní koukáš, jak mluví. Ty tam furt natáčíš, sakra.